ještě vám musím připomenout, že tahle debata probíhá v rámci Ekumenické akademie školy Alternativ a je financována ze zdrojí nadaci Rozy Lucemburgové. A nyní předávám slovo Honzovi Majíčkovi, který je koordinátorem platformy Stop TTIP, koordinátor projektu Ekumenické akademie, aktivista a specialista. Takže prosím, Honzo, máš slovo. Jo, děkuji moc, děkuji za to, že jste přišli. Tak Jirka Štek tady hezky nastínil CETu, já pohovořím o druhé smlouvě, ne tak rozsáhlé, aspoň možná podle toho, jak se na to budeme dívat. Na smlouvě TISA, to znamená ta zkratka, jestli jste si zvykli za tu dobu, o které, když se bavíme, tak že vás, na vás zážeme různé zkratky, jako ISDS, ICS, CETA, TTIP, TISA. Možná by jednou za čas, až třeba to nebudeme považovat za předmět vážné debaty, bychom mohli udělat nějaký večerní kvíz, schválně, kdo rozluští víc těch zkratek. Nože, TISA. Anglicky je to Trade in Services Agreement, to znamená, je to dohoda o obchodu se službami. Tady ta mapka světa, jo, mám je dobře, tak ty tmavé části jsou země, které vyjednávají smlouvu TISA. Je to Austrálie, Kanada, Kolumbie, Kostarika, Hongkong, Island, Izrael, Japonsko, Mexiko, Nový Zéland, Panama, Pakistán, Jižní Korea, Švýcarsko, Tajvan, Turecko, Spojené státy americké a 28 členských států Evropské unie. Tak cílem téhle dohody je pokračovat vlastně v trendu, který vidíme u všech těch volně tržních dohod z poslední doby, a to je posílit zisky nadnárodních korporací. Celý koncept, zadání a i systematická lobbystická práce v oblasti, jako je energetika, bankovnictví, pojišťovnictví, komunikace, doprava, vodní služby, sociální služby a další, probíhala na různých fórech, zejména díky fungování americké koalice firem podnikajících ve službách za americkou stranu, a na evropské úrovni to bylo pak Evropské fórum služeb. Tato základní logika, kterou my čteme v těch smlouvách, ať už je to CETA, TTIP, TISA, TPP, tak stále dominuje uvažování a logicky uvažování právě zástupců velkého biznesu bez ohledu na celou řadu sociálních, environmentálních a ekonomických krizí, které jsme měli v poslední době možnost zažít. A známým příkladem takové regulace, kterou asi všichni známe, je regulace, která přišla po krizi v roce 2008-2009, velké finanční krizi. Kdyby v té době TISA byla ratifikovaná, tak by i k těmhle něžným regulacím vlastně nemohlo vůbec dojít. Ty sociální dopady, které my vidíme způsobení těch volně tržních smluv, jsou ale dobrým argumentem pro to, aby jsme začali uvažovat o mnohem zásadnější a radikálnější regulaci nejen finančních služeb, ale i dalších. Tak já jsem si připravil takový, řekněme, top 10, takovou desítku nejdůležitějších věcí, co by člověk měl o smlouvě TISA vědět. Tak první věc je, TISA je obrovská. Ať už TTIP nebo CETA jsou mega smlouvy integračního charakteru, to znamená, snaží se pokrýt co nejvíc oblastí, snaží se propojit a integrovat mezi nejrůznějšími bloky, mezi tedy Spojenými státy a Evropskou unii v případě TTIP, mezi Kanadou a Evropskou unii v případě CETY. TISA, jak už jsem zmiňoval, ten výčet těch zemí, tak je globální smlouva, která zahrnuje 70% světového obchodu se službami, ale přesto jsou země jako Brazílie, Indie, Čína, Rusko a stejně jako 100 dalších zemí, které jsou členami Světové obchodní organizace, jsou vyloučeny z toho vyjednávání, dojednávání té smlouvy, přestože by potom ty podmínky, které by platily, pokud by byla smlouva TISA přijata, tak by byly nuceni akceptovat. Takže bod číslo 1, je to obrovská smlouva, ale vylučuje ty nejslabší, zejména rozvojové země. Za druhé, smlouva TISA je vyjednávána za zavřenými dveřmi a pokud možno v tajnosti.
To je taky věc, na kterou jsme zvyklí z smluv jako TTIP a CETA. A veřejnost má velmi omezenou možnost vstupovat do těch vyjednávání. Jak jistě víte, až po velkém tlaku v evropské veřejnosti, tak Evropská komise zveřejnila samotný mandát pro vyjednávání smlouvy TTIP, který dostala od demokraticky zvolených vlád. To znamená, ten mandát by vůbec neměl být tajný, měl by být předmětem naprosté transparentnosti, ale muselo dojít k velkým protestům a nakonec k neoficiálnímu úniku toho mandátu, až se potom komise rozhodla ten mandát zveřejnit. TISA je vlastně podobná, kromě velmi úzké skupinky profesionálních lobbystů, zahrnujících právě takzvané jako zainteresované strany, to znamená zejména společnosti podnikající v různých službách, tak nemá k textům té smlouvy prakticky nikdo přístup. My se opět dovídáme ty informace díky únikům, které naposledy byl velký únik teď v lednu 2017, který zveřejnil podstatnou část těch dokumentů, takže už máme jako hmatatelný materiál, o kterém se můžeme bavit. Jo, takže druhý bod je vyjednávána v tajnosti. Za třetí zahrne téměř všechny služby. Pokud se vezmete od vzdělávání, zdravotní péče, dopravy, vodních zdrojů, telekomunikací, pošty, péče o seniory, péče o děti, energetiky, maloobchodu, finanční a bankovní služby, ty všechny by měla smlouva TISA pokrýt. Jsou to zásadní služby, protože řadu z nich využíváme každý den. Obecně se říká, že smlouva TISA samozřejmě nebudou do ní zahrnuty veřejné služby nebo citlivé služby. Problém je, že ta definice, tak jak je uváděna v dokumentech, které se týkají smlouvy CETA, je nejasná. A tudíž by případná interpretace toho, co to jsou ty služby, záležela buď na nějakým nadnárodním orgánu, jako je právě třeba smíšený výbor CETA, anebo potom na arbitrážních soudech, které by interpretovaly, zda ten daný spor je možné vést v tomto režimu, protože je to nějaká sociální služba, která by měla být vyňata. Tak, takže zahrnuje všechny služby. Za čtvrté, cílem je deregulace. Cílem TISA je snížit úroveň vládních regulací tak, jak to jenom jde. V prvním kroku zmrazit na úrovni, která je dosud. V druhém kroku postupně ubírat vládní regulace. To opět samozřejmě nahrává velkým společnostem, které se cítí být příliš svázány. Ten biznis je potom pomalejší, oni musí plnit různé místní nařízení. Problém je v tom, že často tyto regulace jsou právě v zájmu dostupnosti těch služeb, kvality těch služeb. A příkladem třeba špatné liberalizace a privatizace jsou vodovody a kanalizace v mnoha českých městech, to znamená voda byla zprivatizovaná a je velmi velká otázka, jak se můžeme dostat do rukou veřejnosti. Pokud by byla smlouva TISA přijata, tak to bude o to komplikovanější. My dneska vidíme, že politická vůle je velmi slabá prosadit deprivatizaci těchto služeb. Když bude smlouva TISA, bude to o to komplikovanější, protože se do takového procesu započítají samozřejmě náhrady už takzvaného legitimně očekávaného už toho zisku. Za páté, smlouva TISA má posílit privatizaci. A tu privatizaci těch služeb by měla TISA prosazovat nebo prosazuje třemi takovými způsoby. Za prvé, první je ta už zmíněná nejasná definice toho, co jsou to veřejné služby. Za druhé je to otvírání trhu se službama, což je obecný trend a je to politická deklarace jak Evropské komise, tak mnoha národních vlád v Evropské unii. Otevřování trhu a za třetí a zavádění ustanovení, které zabraňují opětovné rekomunizace nebo zvrácení privatizace, která už proběhla. Za šestý, žádný opětovný regulace. To znamená, CETA by měla zamrazit a zastavit možnost regulovat ty jednotlivé služby, což omezí samozřejmě vládě možnost reagovat na změněnou situaci, na nějakou budoucí krizi třeba. Příkladem odvětví, nebo takovým hezkým příkladem je
Austrálie, která privatizovala část svého středního učňovského školství, dovolila soukromým subjektům tam zavádět soukromé školy učňovské a došlo to až tak daleko, že miliardy dolarů australských pak tekly jako subvencování těch soukromých škol a kvalita výuky byla mizerná, dokonce někteří žáci ani nedostali potom, třeba po několika letech nedostali ani diplom, že absolvoval nějakou školu, protože firma mezi tím zkrachovala, zavřela a kde nic, tu nic. To znamená, australská vláda se pak musela vrátit k regulaci tady toho školství, opět zavedla systém státní kontroly, který dával jakýsi taký kvalitu učňovskému školství. Kdyby platila smlouva TISA, opět by to bylo téměř nemožné vrátit se zpátky. Tak to bylo za šesté. Za sedmé je to závod ke dnu v oblasti kvality, bezpečnosti a práv zaměstnanců. V čem? TISA má nastavit takové licencování, kvalifikaci a standardy služeb, které nebudou zatěžující. Problém ovšem opět je, co to znamená zatěžující. V budoucnu mohlo znamenat, že budou sníženy nároky třeba na vzdělání zaměstnanců, pracovníků, kteří starají třeba o staré lidi, nebo kteří se starají o malé děti. Protože náklady na tu kvalifikaci jsou příliš zatěžující. Ty se také obsahuje ustanovení, které mají zvýšit počet dočasných zahraničních pracovníků, kteří budou přijímáni buď přes pracovní agentury nebo na dohodu na dobu určitou, bez nutnosti zjistit, zda je dostatečný počet domácích pracovníků. Když si můžete představit obavy ze sociálního dumpingu, protože samozřejmě je levnější dovést rychle na půl roku několik tisíc lidí ze země, kde máte třeba třetinovou mzdu a tím vlastně ohrozit mzdy v celém odvětví, včetně standardů ochrany práce. Za osmé, je to ohrožení bezpečnosti v online prostoru, možná otázka, která se teď hodně diskutuje a v souvislosti s věcmi, jako jsou velká data. Vlády můžou díky TISA přijít o schopnost chránit data svých občanů, protože TISA by měla umožnit skladování těch osobních údajů offshore, to znamená mimo území těch daných států, v zemích třeba, které nemají tak dopropracovanou legislativu na ochranu osobních údajů. Ty data pak můžou být zneužívány třeba komerčně, to znamená najednou se nějaká společnost o vás dozví váš zdravotní stav a bude nabízet produkty na míru. Tak, za deváté. Omezení regulace budoucích služeb. Ty se samozřejmě zamražuje v té svojí podobě možnost regulovat služby, které třeba dneska nejsou považovány za důležité, ale které třeba v budoucnu můžou být, jako internet zdarma například. A nebo služby, o kterých vůbec nevíme, že ještě někdy je budeme mít. A systém je podobný jako ve smlouvě CETA a TTIP, to znamená, pokud to není vyjmenováno, je to automaticky podřízeno liberalizaci a deregulaci. No a za desáté, a to je asi nejdůležitější informace pro nás, ty se může být podepsána už tento rok. Ty se totiž je dojednaná a naštěstí máme takovou malá dobrá zpráva v tomhletom výčtu. A zdá se, že to nejde tak hladce, jak si autoři představovali, a protože na prosinec 2016 byl původně plánován ministerský meeting, ve kterém by se oficiálně TISA podepsala a byla tedy připravená k ratifikaci. Ten meeting byl odvolán, zejména kvůli tomu, že byl oznámen konec smlouvy TPP, to znamená Transpacifické partnerství, to znamená smlouva se Spojenými státy a státmi jihovýchodní Asie. A ten největší tlak, když se díváme na smlouvu TISA, tak přichází samozřejmě z firem, které se zabývají službami právě telekomunikací, e-komercí, finančníma službama, ale paradoxně i ze strany států, které přijali politiku otevírání trhu deregulace a vlastně politiku, kterou bychom mohli shrnout, co je do takového hesla bychom mohli shrnout, co je dobré pro biznis, je dobré pro všechny. Tak.
Ty podmínky, hodně se v těle těch debatách, v tom loubování objevují jména dvou firm, které jsou vám určitě známy. První firma je Google, ta právě díky tomu, že by měla přístup k osobním datům v mnohem větším rozsahu než dneska, a právě díky existenci systému těch big data, kdy vlastně o vás ty společnosti vědí úplně všechno, vidí, co nakupujete, kdy to nakupujete, jak to nakupujete. Uvažuje se taky o těle těch digitalizace informací a propojení medicínských databází, to znamená, v těch velkých datech vědí o vašem zdravotním stavu, jak často jste byli nemocní, kdy jste byli nemocní, s jakýma nemocnými. Ten komplexní balík vlastně je skvělým zbožím pro tyhle ty nadnárodní korporace, protože oni dokážou potom vám na míru vyprodukovat služby a nabízet vám je. Je ironie, že samotné Spojené státy odmítají teď ratifikovat smlouvu TTP, tak vlastně její duch a vlastně její materie se vtělila do TISY, která by se měla stát takovým globálním standardem. A to by bylo, hodně, hodně nepříjemný. Tak a proč je důležitý se o smlouvě TISY bavit? Nejenom, že je to teda její aktuálnost v tom, že už je dojednaná, mohla by přijít na přetřes velmi brzo, ale je to také to, že o jejím osudu rozhodnou právě dva hráči, Spojené státy a Evropská unie. Spojené státy podle těch uniklých dokumentů se velmi agresivně snaží prosazovat otázky, které se týkají státních podniků, protože by rádi omezili regulaci na tomhletom poli a finančních služeb, samozřejmě. Naopak EU společně s Kanadou navrhuje, že by právě zahraniční firmy nemusely najímat ty místní zaměstnance a mohly využívat ten dovoz levné pracovní síly. A naštěstí všechny ostatní státy to vidí oprávněně jako hrozbu, takže vypadá to, že tohle snad neprojde. Evropská unie také prosazuje zavedení dohod o provedení práce pro dodavatelské služby podle potřeb domácího trhu. Že podle potřeb domácího trhu znamená, že vás potom svazy zaměstnavatelů a velkých podniků budou bombardovat žádosti, že potřebují nutně tu pracovní sílu, že v zemi už žádná není a že ji nutně musíte dovést tedy od někud, kde je mnohem levnější mnohem nižší úroveň mest. Jako je teď případ právě s požadavkem na to dovést zaměstnance z Ukrajiny opět. Otevřený sociální dumping. A bylo by zajímavé zeptat se právě těch svazů, jestli by nechtěli dovést kvalifikovanou pracovní sílu třeba z Německa. To je úroveň mest trojnásobná, ale to se jim samozřejmě nechce. No a společně Evropská unie a Spojené státy postupují v oblasti poštovních a doručovacích služeb a už taky v té zmíněné oblasti těch státních podniků, nebo podniků se státní účastí. Když tady byla řeč o Donaldu Trumpovi, tak jenom poslední poznámka nakonec. On smlouvu TTP odmítl kvůli tomu ne, že by byl proti zónám volného obchodu nebo že by byl proti nadnárodním korporacím, ale odmítl ji proto, že ji považuje, že ji dojednal Barack Obama, takže je špatně dojednaná. Je to politické rozhodnutí. To právě proto neznamená, že by smlouva TISA mohla čelit nějakým problémům v Spojených státech, protože ještě do toho Spojené státy mohou mluvit. Tudíž to může být ta správně dojednaná smlouva, protože ji dojedná Donald Trump za svého úřadování ve vládě. To znamená, i tady vidíme určité nebezpečí. Na Evropské unii, na úrovni Evropské unie jsou dva jednoduché argumenty, proč si nemůžeme být jistí, že by to Evropská komise chtěla zastavit. A to je, že Evropská komise navrhla teď systém ISDS, toho mezinárodního soudního, toho korporátního soudního tribunálu, aby se s něj stal multilaterální, to znamená, aby byl opravdu globální, to znamená, bude Evropská unie teď bude prosazovat korporátní soud na globální úrovni. On měl být původně v rámci smluv CETA mezi Kanadou a Evropskou unii a v rámci smlouvy TTIP mezi Spojenými státy a Evropskou unii. Evropská komise je
průraznější a říká, ne, tenhle ten skvělý korporátní soud zavedeme globálně, takže to je první iniciativa, to dneska oznámili, že tedy budou navrhovat multilaterální, to znamená, aby pokryl více států, více lidí. A ten druhý je, že Cecilia Malmström, evropská komisařka pro obchod, oznámila, že když jsme teď uzavřeli tu smlouvu s Kanadou, takže budeme pokračovat ve stejném duchu s Mexikem. To znamená, my budeme vlastně kopírovat smlouvu NAFTA podobně a uvidíme, kdy to dopadne, kdy znovu obnovíme tedy rozhovory se Spojenými státy, pokud nějaké budou. V každém případě to na první pohled je bezprostřední ohrožení sociálním dumpingem, protože konkurovat cenou práce a bezpečností práce s Mexikem je sebevražedný pro Evropskou unii. A kdyby to mělo znamenat, že se Mexičané dostanou na evropskou úroveň, tak jsem jenom probohužel, jak znám texty těch smluv, tak vždycky je to závod ke dnu. Tak, tečka. Děkuji moc, že jste se